s historikou dneska fakt nemožnej, co se ti stalo. Ale nic. Tak něco jo, ne, když máš oblázen. Ale Ježíš, nech to tak, prosím tě. A je to vážný? Nech to tak ti říkám. A tak něco se muselo stát. Prostě jsem spravoval motorku a tak jsem to povrtal. Kluci, on zase spravoval tu svoji motorku. Jo, tak ty jsi spravoval motorku, jo. Ty jsi spravoval, jo. No spravoval, co je na tom tak divnýho? A co jsi na tom, prosím tě, spravoval? Co, ty máš motorku? Ježíš, prostě jsem chtěl něco navrtat, no a nevyšlo to. A co jsi tam vůbec chtěl navrtat? A to je jedno, kluci. Důležitý je, že jsem o víkendu potkal úplně skvělou holku. Jo, holku. A to máš jako vodní tohle, jo. Ale teď vážně, prostě dělal jsem na svý motorce. Tak, tady to hezky přeleštím. Něco je potřeba utáhnout, naolejovat řetěz. Jako obvykle, prostě pohoda. A v tom mě to napadlo. Navrtám plíšek a na něj připevním tuhle tyčku s kalhotkama. Ve větru budou krásně plápolat. Tak to seš teda ústej, no. Jakoby ti nestačilo, že si tamhle děláš čárky na nádrž a za každou ženskou, co si měl, ty. Srandu. Ale kalhotky, proč zrovna kalhotky? No právě že kalhotky, protože čárky na nádrži jsou úplně trapný. A tohle potřebovalo být něco výjimečný, pro výjimečnou holku, chápete? No a kdo to vlastně byl? Tak já vám řeknu, kdo to byl. Byla to Tereza ze třeťáku. Tereza. Jako ta Tereza. Jo, ta Tereza. Jo, tak to sorry, ale to fakt ne, víš co, to ti fakt nevěřím. Si děláte srandu, ne? Vůbec tohle to ale kluci, tohle je důkaz sám o sobě. Jo, to je tak maximálně důkaz o tom, že seš nemožný vůl. Já si, pojď si. Tak si vymýšlí. Jste blbečci. Borisy, a přitom stačilo to pořádně přichytit do svěráku, jak už ti tolikrát říkal mistr na praxích. Že bych udělal tak pitomou chybu, to se mi nechce věřit. Prý upnout do svěráku. Táta mi říkal, že si ho mám pořídit. Celkem by se to hodilo i na jiné věci. Jen to bude drahý jako prase. Dnes už to bez tak nemá cenu řešit. Zítra se poradím ve škole s mistrem. Čau. Čau. Co to děláš? Jak to vypadáš? Já něco hledám. Člověk tě nechá jen na samotě a ty vypadáš takhle. No jo, no, jen si posluš. Já jsi zase strkal pracky, kam si neměl. Opravoval jsem motorku. Motorku? Prostě se mi vysmykl plíšek, do kterého jsem vrtal. Čus, kluci. Co děláte? Koukám se tady na nějaký svěráky. Proč na svěráky? No, protože bych si chtěl takovej pořídit do garáže. No ale víš, že všecko tohle to máme tady. Fakt jo? No jasně, na 55 no. Se u Dvořákový. Ti to může všecko ukázat, klidně ti řekne, jak to funguje. Tak jo, tak jdem. Dobrý den. Dobrý den, kluci. Co pak potřebujete?
A my jsme se chtěli zeptat, jestli byste nám mohla ukázat nějaký způsoby upnutí materiálu. Určitě ukážu. A za jakým účelem? No víte, já jsem něco vrtal a držel jsem to v ruce a takhle to dopadlo. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli bych to mohl třeba upnout do té robotické ruky a vrtat to tak? No, tyhle ty robotci neslouží k upínání materiálu, ale k přenosu materiálu. Tady se vlastně studenti učí robotiku. Aha. A upínání nástrojů probíhá úplně v jiných přístrojích. Tak byste nám to ukázala? Určitě, pojďme na to. Jdeme. Pneumatický svěrák, kdy vlastně pomocí vzduchu upínáme ty obrobky. Výhoda toho pneumatického upínání je rychlost a tím, že můžu to upínání řídit ze stroje tlačítky. Takže si vložím a upnu. A je to. Hezký. To je paráda. Jak je to silný. Sílu si řídím přívodem vzduchu. Co? Takže to je celý jako na vzduchu založený, jo? Hezký. To je paráda. Tak jo. To je nejlepší. Vodum dál. Další způsob upínání. Tohle? No, ale tady nejsou žádný tyhle ty. Čelisti. To je magnet. Položím obrovek. Zapnu magnet. Teď to jako drží, jo. A teď to držím. Uhni. Tři. Hele. Máš drobný nějak? Jasně. Nějak. Vše nemáš. Tomáši. Ne fakt? Tak. No výborně. Dostáváme se k poslednímu způsobu upínání materiálu a to je pomocí strojních svěráků. Jsou vlastně nejčastější, dají se umisťovat na frézky, na vrtačky, jsou k mání v různých velikostech a provedeních. Hmm. No kluci, to je přesně to, co bych potřeboval do garáže. No jo, ale kolik takový nový svěrák stojí? No jo, ale jak na to? Vyrobit takový svěrák není vůbec nic složitého. Vy jste sice v prvním ročníku, ale mohli byste si ho udělat sami? Ty jo. A já vám k tomu pomůžu. Tuhle knihu nemá jen tak někdo. Ty jo. Podle ní si vyrobíte svěrák do vaší dílny a na něm se už nezraníte. Tak děkujeme. Díky. Díky. Hele, kluci, koukejte na tenhle. No to je ono. Jo. Ten je dobrý, co? No jdem do toho. Tak jo. Tak počkejte, tady je nějaký pracovní postup. Tak za prvý narýsovat výkresy. Tak to snad zvládnem. Jo. Pohoda. Příprava výroby, 3D grafika. Kluci ze třetíku no. To umějí. S tím můžou pomoct. Paráda. Příprava materiálu, nůžky, elektrická pila. To nachystám. Jo? No a počkej, výroba rotačních součástí a nerotačních součástí. No, to má pod palcem Becker a ten nás těm určitě pomůže. Na ječku. Super. No a montáž zvládneme sami, ne? No tak to je jasný. Tak to máme všechno. Hele, každý ví, co má dělat? Jasně. Tohle vám tady nechám, ale hlavně to nestraťte, jo? Tak jo, já už půjdu, musím, něco ještě mám. A kam jdeš? No, mám prostě nějaký plány. Čau. Nějaký plány.
Hej Tome, to má být 118. Počkej, vydrž. Máš o 10 kratší. 128. No o 10 to musíš zvětšit. No nic, tak to předělej. Jo. Ale moment, co to uděláš, tak ti, to ti neudrží. No to je slavý. Musíme tam dát silnější materiál, tady to někde. Tady. Počkej. Jo. Dobrej. Takhle. A tak. Jasně. Už to vypadá dobře? No. No, ještě by to fungovalo. Tak to musí snad fungovat, ne? No tak mělo by. Stejně bych si to radši udělal ve 3Dčku. Ve 3Dčku? Na Solidigi nebo v AutoCADu. No to já neumím. Já taky ne, ale třetíáci to umí. No třetíáci jsou všichni na praxi teďka na 2 týdny. Všichni ne. Bára je ve škole, včera jsem ji viděl. No to určitě. Jako co určitě, bez ní se 2 týdny nikam nehnem. Ale Bára ti s ničím nepomůže. A proč by mi nepomohla? Si ji zeptám a uvidím. Tak ji znám, ne? Tak fajn, tak já za ní zajdu sám. Žádám tak. No tak jde, pojď. Počkej. Je tam. Čau. A je, jak se vede? Dobrý. Bár. Jsme tě chtěli něco poprosit. A o co? No... Zkrátka, Boris si chce udělat svěrák, teda já už taky, no. A tak to máme všecko rozkreslený a vyměřený. Tak jste si vzpomněli na mě. No. Ne, teda... No, zkrátka jde o to, že... Hele, v té garáži to bylo hrozný drama. On málem přišel o ruku, tej... To má provrtaný skrz. Ty jsi fakt nemožný. Proč tohle děláš? A počkej, tohle se vážně stalo. On si chtěl přivrtat něco, si chtěl přivrtat na motorku a takhle to dopadlo. Proč musíš Terezi furt dělat srandu? Já si nedělám srandu. Ale já vím, že u Terezy nemám šanci. Tak ukáž. Tak to zkusíme, ne? Aha. Jo. Tak pojďte. Tak jde. Kousi do. Tak tady to máš. Tak díky, no. Teď už nás nic nezastaví. No jo, ale co za to? No. Já nevím. Tak já, že bychom třeba zašli na nějakou kovču, nebo do kina, nebo tak. Tak můžem. Tak já objednám lístky, teďka dávají tu novou planetu opic. Ty nejdeš. Tak co třeba zítra? Tak zítra v 5. Tak jo. Tak čau. Ahoj. Tak zítra. Jen, pan učitel. Jen. Tak máme 3D model toho svěráku. No ukažte. Na to můžete podívat. Koukneme, co máte. Tak, ukažte. No, modely vypadají dobře. S tím pomáhala Bára ze třetíku. S těma velkýma... Zkušenost má.
zkušenosti jsou potřeba, bez nich by to nešlo. Tak, modely, vypadají dobře. Máte vyzkoušeno, že to bude fungovat? No, tak to trochu. Co je to trochu? No, my jsme to zkoušeli složit z Lega. Aha, no, takže z Lega to asi tak jako nebude úplně, no, úplně dobrý. Ne. Přece z Lega se dají těžko dělat ty pohyblivý součástky, že jo? Nicméně, chtělo bych to vyzkoušet, než se to udělá do železa, protože přece jenom, když byste zjistili, že to nejde až potom, tak to už je docela pozdě, že jo? Takže, jak byste to vyřešili, když to z Lega nepůjde? Máte nějaký nápad? No, tak vy nějaký máte. Merkuru, já bych měl, no. On to odhaduje dobře. Ano, já bych to ve 3D vytisknul. Na 3D tiskárně. Wow. Což by docela šlo. A kolik to bude stát? No, něco to stát bude. Jeden gram té hmoty stojí asi 10 korun. Takže když to bude vážit 100 gramů, tak počítejte tisícovku zhruba. Nicméně ušetříme ten čas. Jasně. No? Protože čas jsou peníze a někdy ten čas je dražší než ta hmota, ze které se to vytiskne. Takže to uděláme. Uděláme to menší. A hlavně to uděláme rozmontovaný, abychom si to mohli smontovat. Abychom mohli vyzkoušet, že to opravdu jde smontovat. Jasně. Víte, jak funguje 3D tisk? No tak, tak jako zhruba. Něco už jste slyšeli. Ve vrstvách se to dělá, ale přesně nevím. Souhlas. Takže modely máme připravený. Já je vyexportuju do toho formátu pro tisk a půjdeme k 3D tiskárně. Tak jdem. Tak. Ten náš svěrák, tak jak tady budeme dělat, tak my ho neuděláme ve složeném stavu. My ho neuděláme ve složeném stavu z toho důvodu, že se může ukázat, že nejde smontovat. Takže my ho musíme udělat rozloženě a opravdu to zkusit smontovat. Yes. To je ten rozdíl mezi 3D tiskárnou, která vyrobí cokoliv i nesmontovatelnou věc, oproti klasickému postupu, který znamená, že vlastně musíte to udělat smontovatelně všechno. Tak, a teď už to jede pěkně. Tady to vidíte, tady ta kostička hmoty, jak pomalučku roste, tak to je vlastně náš model. Tak, začíná se tím, že se tam nanese takový podpůrný materiál, což je takový gel, který nestuhne a dá se snadno z toho sloupat. Jde o to, že kdybychom na tu podložku nanesli přímo ten materiál, za kterého se to staví, tak se to přilepí a už to nikdy nesunuje. A to by nám pomohlo samozřejmě. Tak, no a teď budeme jenom čekat. A čekat. Jak dlouho trvá? Tenhle svěrák poběží zhruba 4 hodiny. Čau. Tak co svěrák, jak se bavit? No hele, vypadá to docela dobře. Tak, dobrý den, pánové. Jen. Jak to vypadá? Jo, v pohodě. No, zdá se, že se to udělalo, že se podíváme na výsledek. Voila, zázrak stvoření. To no. Takže teď to z toho sundáme. Musí se to seškrábnout takovou škrabkou. Mhm. Ani šáhnu. Tak, ten brutální nástroj. Poslouží k tomu, že se takhle odloupli. Tak. Pojďte se podívat na výsledek. To je ono, tak. Plná rozkoš. To je ono. Díli, jak vyšitej. Tak. No, víc jich tam dám. Jasně, víc. Víc. Počkej, ještě tohle. Počkej, já to musím povolit. Spíš utáhnout, teď už utahuj. No, ještě ne, ještě víc. Ještě víc. No, teď a budu teď utahuj. No. Hele, OK. Ježiš, máte podložku? Jo. Jo, už padají rybičky z toho. Jo. Už jde sem. Tak onem. Tak ukažte, krasavce. No, povedlo se to. To funguje. To je dobrý. Dokonce to i svírá, to funguje dokonale. No. Jsme to vyzkoušeli. Není to zázrak stvoření tohle? Tak. A rybička jo. A rybička už je na placku. Takže dobře, teď už jenom vyrobit. Tak, ať se daří. No takže uděláme svěrák. No to nemůže být nic složitýho, ale potřebuješ dokumentaci. To má Boris, ne? Boris ji má, jo. No, takže vezmeme od Borise dokumentaci.
Že ty díly musíš vyrobit, no, a nekoupíš v železářství. To ne, no, tak to musíme asi na praxi jedině. Jo, ale musíme je udělat. No. Ale na svěráku nemůže být nic složitýho. To ne. Ne. Tak, teď máš ty dvě ramena, no. Točím, tady točím klikou. No, jasný. Můž. No, a třeba rozmáčíš něco. Svěrák. No. A ty máš ty nákresy už od Borise? Jo, máme v Baťohu. Super, musíme se hned matroš. To ano. Dobrý den, pane učiteli. Dobrý den, co potřebujete, kluci? Víte, jak děláme na tom svěráku, tak bychom potřebovali vybrat materiál a nařezat ho. Máte na nás teď chvíli čas? Mám, a výkresnou dokumentaci máte? Mám. No dobře, tak se půjdeme na to podívat. Celý proces toho obrábění můžeme považovat za skončený. Samozřejmě jeho součástí je vždy měření. Ty krásu. Schválně. Pojď, pojď. 12. 15. Tady. 15. Jo, tady. Jo. Je to tam. A 20. Jo. Ah, ty krásu. Počkej, počkej, sláně, hele. Je to tam. Je to tam. Super. Díky. Díky. Kaž to. Chápeš to, že jsem to dělal před 2 hodinama z rohlíku? Jo. A jak to vyšlo krásně. Super, jo. Super. Tyva, dívej. Pojď. Počkej, počkej, počkej. Ber ho. Pojď, pojď, pojď. Tyva, se utrhne. Ale houby. To je macek. Pojď, pojď. Máš ho? No ještě ho nemám, tak ho máš v půlce rybníka. Koukej na něj, na frajera. Hezky. Tak jdem na ní. No to je krása. Hezky. Mňam. To je úplně něco jiného, na to čerstvě. No to je jasný. Chlebíček, parádička. Nakapil jsem ten citron. Já jsem tam dával. No, čau. Jo. To je paráda. A kdo?